Ve zdravém těle zdravý duch. Tímto sokolským heslem se řídili začátkem listopadu i na fakultě sportovních studií, která hostila první ročník fakultních her. Své síly v nich poměřili studenti a vyučující v několika disciplínách, a to například ve vybíjené, překážkové dráze nebo týmových piškvorkách. Myšlenka FSPS Games se stvorila velmi jednoduchým způsobem. Po covidě nastala situace na škole, byla online výuka, studenti nechodili až tak, aby nezdržovali se v priestoroch fakulty. Takže jsme se chceli, alebo jsme se rozhodli, že usporiadáme nějakou akci, která spojí či už studentů, tak i zaměstnanců alebo vyučujících na katedre a celkovo podporíme tu spolupráci, komunikaci mezi nimi. Akce plná pohybu, což nám sportovcům samozřejmě máme to v krvi, takže určitě super. Doufám, že to nebude poslední ročník a že se to bude opakovat. A celkově bych to hodnotil určitě super. Přesně to spojení studentů, učitelů, je to soutěživé, takže určitě si není na co stěžovat a myslím si, že všichni soutěžící se tu cítí opravdu dobře. Hrami pohyb nekončil. Po nich ještě odstartoval Bicho pohár děkana. Zájem účastníků byl velký, díky těmto hrám se vlastně běh vrátil a tato tradice by měla pokračovat vlastně každý rok s tím, že pokud se budou zvětšovat hry, bude se zvětšovat i samotný závod, takže jsme rádi, že jsme tady a že si to tady všichni můžou užít. Celkově se běžely závody ve třech kategoriích. Děti, ženy a muži. Běžel jsem je naprosto parádně. Druhá žena, co skončila za mnou, tak je pěti proháněla, takže jsem se musela pořádně zabrat. Ve hrách nakonec první místo ukořistila katedra atletiky, plavání a sportu v přírodě. Stříbro padlo katedře gymnastiky a úpolu, třetí skončila katedra sportovních her. Vize do dalších ročníků je ale větší než fakulta sama. Chceli bychom Muni Games, čiže bychom zapojili všechny fakulty Masarykové univerzity, a připravili bychom takovou nádhernou športovou akci. Celou událost zakončilo vyhlašování nejlepších, kteří po zásluze vystoupali na stupínky vítězů. Pro Muni TV Jakub Tesař a Nikola Fuchsová.